Ale ten prostor mají poměrně omezený. Ten prostor mají samozřejmě, dokonce bych řekl stále zejména pokud jde o veřejná vystoupení a pokud jde třeba o stále. A povíš něco? Teď jsou ovšem problémy například i u internetové televize Došť. A teď už povídat nebudeš, Davidku. Mluvili, kde podobná problematika dostává prostor. Teď se televize Došť sama vehnala do nepříjemností. Ty vám nezme takový malej. No. Celou dobu kecá, tak nic. Internet Povídej. Radio Echo Moskvy, A já. která mohou na Děkuju. Problém je ovšem v tom, že to je takové přesvědčování, protože podobné televizní rozhlasové stanice, internetové portály, sledují hlavně lidé, kteří si stejně myslí, co to je práv. Zatímco obyčejným občanům odkázaným na státní televizi to takové věci obyčejně nedostalo. Tady stále vidíme, jak si Vladimír Putin užíval v podstatě každý okamžik. Ty ekonomické rozdíly, ale i mnohý. Myslíte si, že si skutečně všichni Rusové užili to pořadatelství olympijských her, anebo nižší třída v Rusku má úplně jiné starosti? Určitě si to neužili všichni, dejme tomu, že všichni při pohledu na to zahájení byli samozřejmě spokojeni, že jejich vlast něco takového dokázala, ale slyšel jsem, když jsem jel sem do televize v krátké reportáži kolegy Petra Vavroušky, který je tam také, a tam byl velmi kritický hlas jedné zdravotní sestry, která říkala 50 miliard dolarů, co by se za to dalo udělat třeba pro ruské zdravotnictví, ruské sociální služby a tak dále a tak podobně. To je lidé racionálně zvažující by samozřejmě s něčím takovým a hlavně s náklady tak obrovitými patrně nesouhlasili. Říkal Podbořák, komentátor Českého rozhlasu, který byl hostem Seřabatý, který by za to hlasovali. Až podíváme se, co tam dáme, jo? Teď zdravím ještě našeho zpravodaje olympijské. Není. Adě. Není. A díťába. Hele ty. Olympijské vysílání nabídl i program ČT2. Tam se o jeho pestrost staralo kvarteto mých skvělých kolegů Tomáš Šílek a Darina Vymětalíková, Ondřej Zamazal a Ivana Kvátalová. Milí kolegové, Ondřej Zamazal, vysílání nebo co? na Co prosím tě? Co to děláš? I teď je vidět, že se to za vámi plní návštěvníky. Jaký zážitek si každý z vás bude pamatovat jako ten vůbec nejlepší? Jaké zážitky mám z vás spojené s letnou? Ten první byl už vlastně před otevřením olympijského parku, kdy 13letý... Ne, že to tam hodíš. Se tady potkat s hokejisty předtím, než odletěli do Soči. Franta je po léčbě leukémie a to byl jeden z jeho největších zážitků, které, jak tam přiznal, jako velký hokejový fanoušek měl. A ten samý Franta minulou neděli společně s dalšími... A už to je dole. Máš dole gumičku, jo. Na letnou přišli, tak měl možnost se setkat se Šárkou Pančokovou. A pro mě tím největším zážitkem byl fakt, že Franta u vstupu
vstupu do olympijského parku prohlásil, že sice nepojede za šárkou na vozíku a došel to celé až ke Kivanu nahoru. Kdo tady byl, tak může potvrdit, jak dlouhá štreka to je a když přišel za šárkou za Tuzlou a fotili se společně s dalšími dětmi, tak šárka prohlásila, že přece nejdůležitější je opravdu to zdraví. A ten Hele, nech ty záclony. Inteligentní dámě bylo Hele ty. že její Co máme, tě? Dělej, papa. Papa. Neukazuj pupa. Ty papa. Aua. Aua. Tady z olympijského parku například poprvé vidět ten kapelu Kašpárek Rohlíkov a jejich velmi zábavné cover verze Flash či The Clash. Tak těchto zážitků, pokud je o ty sportovní točit, Co spil s kamarádem? dramatickou koncovku v finále, kde jsme nejprve mohli vidět i zpětní vědné českých čárových tyčku Američany, kdy Kanaďanky hrály bez golmanky, potom v poslední minutě vyrovnávací gól na 2-2. No a prodloužit Nedávej tam pojď. Nedávej tam pojď. Fajnak. No zvedni.